Břeclavi, na ulici Mahenova, přímo naproti krytého bazénu, pro vás máme na prodej penzion s možností přebudovat na bytový dům nebo vícegenerační bydlení. Výměra pozemku činí 619 metrů čtverečních. Z roku 1975. V roce 2008 byl rekonstruován a kolaudován na penzion. Modernizace objektu probíhá průběžně po celou dobu. V roce 2017 byl na udržované zahradě pro klienty vybudován bazén. Penzion má aktuálně 6 apartmánů se 14 lůžky. Každý z apartmánů má vlastní sociální zařízení. Nemovitost přímo vybízí k jednoduché přestavbě na bytový dům o 6 jednotkách s možností rozšíření dalších bytů v půdní ve stavbě. V přízemí 1x2KK a 2x1KK, v druhém podlaží 2x2KK a 1x1KK. Parkování lze řešit na oploceném dvoře až pro 8 automobilů.